který znovu našla rovnová, je jasné, že už to není žádná zábava. Pokus začíná být příliš skutečný. Čeho je moc, toho je příliš. Myslím, že si toho dokázala už dost. Klidně bys tam mohla být ještě déle, ale já už tě pustím. Mám obavy o tvé rameno a to, jak se mu škupeš, je zámku toho, už toho máš opravdu dost. Takže už stačí. Pomalinku ji zvedni. Hezky pomalu, kdyby se objevila křeč, kousek se vrať. Kerry vydržela víc než hodinu a půl, ale jistě si myslí, že hodina a půl byla až moc. Jsem na božiče mít zvyklá, na to, že kolem nás všechno bouchá. Tenhle pokus byl pro mě ale drsný. Pořád mám na zápěstích modřiny od krve. Nespoutaný Adam zvládá vodu mnohem lépe. Už jsem tu 3,5 hodiny. Jen mám pocit, jako by mi někdo držel na čele prst, jak tam pořád pomalu a pravidelně kape ta voda. Nakonec ho ale nedostane kapající voda. Tyhle pleny pro dospělé jsou vyrobeny pro občasný únik moči a inkontinenci. Ne na plnou dávku od dospělého chlapa. O, pane bože! Během jednoho odpoledne dostal hodní mučení už druhého božiče mítů. I když možná trochu nečekaně. Adam je ale po síle těchto kapek více než přesvědčen. Musíte dotyčnému připomínat. I když to probíháte spolu, jako to bylo u mě, cítil jsem ten tlak. Spouty, by to bylo po 8-10 hodinách nebo po několika dnech příšerně. Nejde jen o kapky vody. Svědí vás to, budete mokří, bude vám zima. Všechny tyhle faktory jsou dle mého názoru mučení. Není to tím. Ze zkušenosti vím, že to bylo použito minimálně jedno. Gerald je příliš zdvořilý na to, aby jim řekl, že měli o důsledcích tohoto pokusu přemýšlet už před jeho začátkem. Ale doma to neskouší. Bývá to velice zrádné dělat pokusy s mučem. Většina lidí to neví, ale může to být velice, velice nebezpečné. Když jsme s tím začali, připravilo nám to jako legraci. Zábava, asi hra na mučku. Ale když jsme o tom mluvili s Geraldem, jak se na to vidět? Měla jsem stejný pocit. Šla jsem do toho s tím, že je to něco jako test fyzické odolnosti, jako lezení na stěnu, ale odešla jsem s realistickým zážitkem. Tak děsivé jsem to nečekala. To rozhodně. Jestli máme potvrdit čínské vodní mučení s pomocí našeho rozhovoru během mučení, tak není možné, abychom zažili něco, co by mýtus potvrdit dokázal. Přesně tak, protože každou chvilku můžeme říct, končím, sundejte mi dolů a někdo nás pustí. Ve skutečnosti zažíváte strach, kterého se nikdy takhle nezbaví. A takový pokus tady nemůžeme provést. Nikdy bychom tak daleko nezašli. A tím končíme s čínským vodním mučením. Ale není rozbitný a tak může být podpál. Až na kraji. Pozdělo. Poté, co se po pokusu s prasetem ukázalo, že vás kulka nehodhodí, rozhodli jsme se pro ten nejhorší možný scénář. Máte neprůstřelnou vestu.